Čus. Takže dneska máme 7.8. Venku nám chčije. Mám tu Fordíka na dodělání. Měnil jsem tam motor. Už to jede. A včera jsem vám vyhodil videjko na internet. Teda vlastně i sobě. Ať se můžu třeba za 20 let podívat, ale jak jsem se tady sral s autem, které bude někde ležet v garáži a bude čekat, až malý vyroste a bude s ním třeba jezdit, pokud bude kde. No a já jsem o víkendu maknul. Maknul jsem i včera vlastně, včera byla neděle. Tak si to ukážem. Nainstaloval jsem tady ty držáky, ať už to nemám přes ty díry. A ty pasky drží. Pasky budou muset být i tady, ať ten narazník je to přidělaný, protože je fakt úplně jenom lehce drží. Mám tady ty zámky kapoty namontované. A hlavní věc, co jsem se včera sral, asi vidíte, tak je výfuk udělaný. Tady ještě přijde lambda sonda, kterou buď dneska, anebo zítra si s ní pohraju a dám ji tam. Tady se musí vyříznout díra. A pak se zarovná ten výfuk. Chci ho asi taky kousek nad kapotou, prostě zarovnaný. Elektřina je udělaná u těch světel. Jo, mám to tady pěkně zamotané. To je nachystaná ta lambda. Můžem si to rožnout, ale asi jsem vám to už ukazoval. Ale rožnem si to. Chce máte na co koukat. Zapojím baterku. Tak. Pojím odpojovač. A máme si světilka. Tram trada. Světla svítí. Tím, že tam nejsou zaple světla, jakoby. Žarovky. Když zapnu klíč, tak se mi rožnou i po chvilce ty blinkry, počkáme si. A další věc, mám už zapojený i budík na tlak oleje. Je to tu přilepené. A takže budík je nachystaný, je zapojený v sání. Jo, veškeré podtlaky jsou zadělané. Jeden, druhý. To je vlastně to sání. Blow-offko je taky vzadu v sání zapojený, ještě tu je jedna, co není zadělaná. To nevím, tam se asi bude muset dát zaslepka. No, a co jsem chtěl říct, v plánu je, že tenhle víkend, teda tenhle týden, asi zítra, doufám, beru jednotku, jedu za Erikem, ten mi tam hodí nějakou základní mapu, blinkry už svítí. To bude vypadat dobře. Ten mi tam nahodí základní mapu, abych to mohl nastartovat. Protože pomalu finišuju. A jestli se teď přes týden staví Adam, pomoc mi zapojit vlastně tu váhu. Jo, to je patice, která se bude muset předělat na tady tuhle tu patici. Jo, je tam jeden kabel navíc, který se musí někde zapojit asi tady u toho boxu, nevím, a zapojit ty kabely od té lambdy. Tak to vypadá, že tento týden nastartujem. A to uvidíš asi za chvilku tady v tomhle videu. Já mám ještě v plánu tento týden teda udělat ty věci, co jsem říkal, plus přehodit čerpadlo v nádrži, to by si myslím bude jakoby v pohodě. Poskládám tu nápravu teďkom, tak jak je, s tou jednou ohlou těhlou, to mi zatím nevadí, až budu mít koudy prostě přehozené ty své věci, tak se to tam nahodí. A potřebuji přejet na zvedák, abych vyměnil spojku. Takže, já nevím, den, dva práce prostě, ale samozřejmě zase to budu muset nějak rozplánovat, protože nemůžu se tomu věnovat furt. Zítra by měl přijít z Race Shopu omotavka na výfuk.
Takže jako ty svary, co tam jsou, já si myslím, jako, že nevypadají úplně nejhůř, jo? Jako nejsem svařeč, mám takovou svařečku, jsem investoval. A jako nejsem úplně svařeč, ale jako vypadá to dobře, nejsou tam žádné díry, žádné prostě. Ale samozřejmě bude to zakryté, ať prostě lidi neminžujou. A samozřejmě, ať to teplo prostě se drží a jde to pryč, ať tam není takový žár. Další věc, mám přizvedlou tu kapotu, tak jak se to kluci mývají. Akorát teď, jak je tam ten výfuk, tak to nezavřu, takže to neuvidíte. A jinak nevím, no, jako, jo, předělával jsem ty držáky těch chladičů. Jo, trošku, takže chladiče drží, tady mám nějakou mezeru a i trošku, ten jsem musel dát trošku ze šikma, ale všecko už začíná být jakoby jít do finiše, jo, takže pomaličku se to rysuje a říkám, tento týden bych to chtěl nastartovat, ať třeba v příštím týdnu některý den můžu přehodit tu spojku, přehodí se zadní náprava, protože tam mám ty tlumiče a ty ramena. Tady mám čerpadlo. Kde to, jak to? GSS 350. No, přišlo to sice v takovém nějakém obalu. Mělo to být Valbro. Jako tady je napsané Valbro, ale nevím, no. Obal vypadá, jak kdyby ho někdo z prdele krávě vyndal. Ale přišlo to jakoby z FMIku. Tak snad to bude fungovat, no. Snad to zase nebude nějaký podíl na mě, bo. Takže říkám, finišujem. Dneska možná, jak se hecnu ještě, tak udělám tu díru na ten výfuk. A konečně to uslyším. Doufám, že to aspoň jako chvilku pojede, jako, a bude to fungovat. Jsem zvědavý, kolik naladíme, protože jestli sledujete Adama, tak vlastně má, dá se říct, tu stejnou stavbu, akorát tam mám prostě třeba širší to vedení toho vzduchu. Já nevím, co mám ještě jinak. Mám kousek jinde, prostě blow-offko, jo. Mám větší kulér. Jinak stříky, svíčky, čerpadlo máme stejné, výfuk stejně vedený. Budu mít možná jinde v sondu danou. Ne, asi to nebude mít vliv. Mám jinak. Sorry, přišel mi obídek. Tak musím občas se najest. A takže pár jako jiných elementů tam je, ale já si myslím, že to bude jakoby stejné. Jo, přijde mi ještě podtlaková hadice silikonová, kterou tady musím rozpojit a tady udělat také tečko. Tečka mi leží tady. Dvě, nevím, které použiju, asi to menší, bych řekl. I když tam je nějaká. Ne, je tam dírka. Já to nevím, proč tam je takové menší dírka. Normální. No, uvidíme. A ta jedna jde zapojit vlastně tady do toho kontrolu. No a s tím Adamem chtěl kolem 300 koní. Nakonec má 374, 5. Něco takového. Protože se mu tam něco děje prostě a při maximálních otáčkách nebo jakoby při omezu mu to tlačí jeden bar, jinak mu to tlačí nějakých 0,7, 0,8. Jo, ale prostě když to jde do těch maximálních otáček, tak mu to tam foukne prostě jeden bar. Erik si myslí, že to je tou dírou. Teď se bavil s Katrem, říkal, že řešil podobný problém a že se mu dělali turbulence jakoby ve svodech. A proto se mu to dělo, takže Adam si taky vyrábil svoje svody, takže je možné, že to může být tím, nevím. Jo, já mám svody vlastně z Ryshopu objednávané, takže uvidíme, prostě každá stavba je jiná. Těch 300 koní bych chtěl mít taky. Jo. Tak snad budou, no. Jakože, jestli Adam tlačí jeden,
Tak prostě do jednoho baru, když mi to bude tlačit, tak to nějak to, jako si myslím, že to fungovat bude. Nebudu na tom stát úplně v omezách prostě furt. A hlavně, jak to nějakou dobu vydrží. Si dělám, že se mi trošku odlepuje sedačka. No, už to máte za sebou. Takže tak, no, hlavně ať se nestane něco jak Honzíkovi, Zubkovi, žádné požáry a takové věci. Proto chci teď jakoby tam hodit tu základní mapu, ať si zkontroluje, jestli někde neteče olej, prostě ať na tom lázení neřeším žádné problémy a prostě odladíme to tam, jo. Tak proto pojedu řešit tu mapu nějakou, no. A říkám, chci přejet z tam těch vrat vlastně na zvedák a s tím zavařencem prostě to nechceš tlačit, jo. Takže já vás budu informovat, říkám, zítra si když přijde ta podtlakovadička, přijde mi omotávka na ten výfuk a přijde mi tady ta páska ještě, ta mi chybí na to koleno. A pak mi chybí dvě pásky tady, které mi taky přijdou. Jo. Doufám, že toto taky bude fungovat. Adam to má třeba až tady, tak. Jo, já jsem to udělal takhle, mohl jsem to udělat jinak. Mohl jsem i tady vzít a udělat, koupit jakoby koleno a dávat do rovné. No, ale prostě každý to dělá jinak. Většinou se to pak ještě předělává, třeba někdy, až zase na to bude čas. Ale říkám, já bych chtěl párkrát pojezdit tento rok. A pak to zaparkuju a celou zimu na to nechci šáhnout, nechci. Jo, možná nějakou prkotinku prostě dodělat, ale nechci se v tom hrabat. A mám v plánu jiný projekt na zimu, který tady bude stát, vlastně tady už stát nebude, protože se odsaď budu stěhovat, nejspíš do 2 měsíců. Ale to se nechce překvapit kde a jak to bude velké a nechte se překvapit. Takže zatím myslím, že se teďkom budeš dívat na to, jak asi startuju nebo připravuju se startovat. Takže zatím. A nebo možná ještě natočím, jak Adam tady vlastně zapojuje ty kabely, protože to je celkem důležité, možná pár lidí to zajímá a bude to takový návod, jak zapojit třeba tu lambdu. Tak zatím. Čau, takže tady máme další den, dneska máme 10. Jo, takže o 3 dny později. Včera tu byl Adam a motali jsme ty kabely, nebo mi ukázal, jak to udělat. Já jsem to potom během hodiny prostě popájel, zadělal, ať je to cajk. Jak můžete vidět, auto je na zemi. Jsou tam ty koudyho těhlice, jenom prostě na přejetí, po poježdění a tak dál. Je to široké jako prase. Snažil jsem se to dát trošku nahoru, ať to tak nějak vychází. Uvidíme, jak to bude vycházet. Já dám tady tak prst. Druhá strana vlastně to stejné. Když jsem zatočil plný rejt, tak mi to tady krásně vychází. Ještě tu je mezera u té hadice, což jsem měl strach. Takže to je v cajku snad. Říkám, když tak se to ještě přizvedne. Furt to jde přizvednout, ale tak nějak bych to asi chtěl nechat. Protože to vypadá i celkem pěkně. Udělal jsem díru do kapoty. Není ještě úplně nějak extra opracovaná, ale je tam. Takže komínek už na svém místě. To, co jsem vám říkal, přizvedla kapota. A včera jsem zapojil i ten budík na tu lambdu. Takže máme kompletně všechnu elektřinu udělanou. Jediné, co mi chybí, je udělat spojka. Přehodit palivové čerpadlo. Přehodit zadní podvozek. A můžeme na brzdu. Jo. Podívám se tady. Spojka, čerpadlo, rovnat zadek, držák na tank. Ten držák ještě tam dodělat, zadní ramena, zadní tlumiče. Jo, tu mám takový seznam. Takže už toho fakt je jako mám málo. Pak ještě ty těhly budu přehazovat, ale to říkám, až bude na zvedáku. A můžeme je ladit. Dneska jsem ještě teďko tam navařil tu matku, že to je studené. Že cajk.
Můžeme tam zašroubovat tu lambdu. Jo, Adam říkal, že ta lambda musí být hlavně ve vrchu. Kapotu zavřu. Ve vrchní části toho výfuku, protože dole je kondens a dělalo by to bordel. Takže proto se to budu stavět, tak, takový poznatek. Jinak, váha vzduchu, pár kabelů vlastně, tři kabely, co jdou od té klasické patice a jeden, který jde tady na 7. pin, myslím, tenhle z té patice. Kdyby někdo potřeboval poradit, je to hnědobílý kablík. A ta lambda, ty kabely, co to, tak jestli si dobře pamatuju, tak hnědý se nezapojuje, modrý se tahal k jednotce, ale při tomu to kluci jakoby nezapojovali vůbec na lazení, takže nevím. A pak tam je červený, ten je na spínané plus a dává se prý na čerpadlo. Jo. Adam byl trošku prý zmatený, když se mu to vždycky vypínalo a pak ho napadlo vlastně, že čerpadlo vždycky natlačí a vypne. Podle toho, co jsem si četl, tak je to kvůli toho, že když auto nejede, tak ať ta lambda nevyhřívá, ať se nepálí nebo něco. Asi to je logické. Když tak mě opravte, ale údajně by to mělo být jakoby díky toho. No a pak tam je šedý a černý a ty jdou na kostru. Takže vlastně vůbec nic těžkého to zapojit. No, jinak, potlaková hadice nám přišla. Máme tady už navedenou od toho turba. Tady mám to tečko vlastně. A doufám, že to zapojené, ale jo, mám to správně. A jde nám vlastně do kabiny k tomu boostru, kterým se to pak nastavuje a šteluje. No. A hlavní věc, dneska beru jednotku a jedu za klukama na EQ a dávaj mi tam základní mapu na start, takže za chvilku startujem. Doufám, že stará jednotka, ta se asi přelepí. A začínám být trošku nervózní. Další věc, omotavka na ten výfuk mi přišla, ještě jsem mu tam nedával, protože říkám dneska, teď jsem vařil tu matku, ale dneska startujem, za chvilku, takže já se přihlásím, jak pojedu od kluku z EQček a přihlásím se, jak to tady budeme točit, tak zatím. Tak. Takže teď jsem byl na EQ garaži, mám na jednotce nahrané nějakou mapu, takže jedem zpátky, zkusíme to flaknout a zkusíme, jestli to jede. Tak držte palce, za chvilku se dozvíme, co jsem všechno zadupal nebo nezadupal, jestli to jede. Takže máme tady dlouho očekávaný start, máme tady aj dva čumilové. Já si tady zapojím baterku. Jednotka už je namontovaná. Zatím to budu startovat bez čerpadla. Ať se natlačí turbičku olejem, takže bez čerpadla. Mohl jsi tu uklidit místo toho, abys mi kradl nálepky. Přijel 4 nálepky, jenom co přijel. Tak já doufám, že mám všechno. Čerpadlo je stejné. Jak to, že to nastartovalo, když mám vyplet čerpadlo?
Já ono má odpojené čerpadlo a to auto jede. Takže střihl jsem tady vám nějaké videjka, jak jsme to startovali. Jede to, je to dělo. Z začátku jsem moc netočil turbo, měl jsem z toho trošku obavy, co se děje. Ale to bylo díky toho, že ten olej, vlastně tam je 10-60, takže podle mě bylo moc tuhej ještě. Nebylo to zahřaté. Nikde nic neteče, což jsem rád. Párkrát říkám, jsme to tady prošlapli. A je to dělo. Takže dodělat teď těch pár drobností. Bavil jsem se s klukama z Jakuček, tak říkali, že mi stihnou ještě naladit nějak začátkem září. Takže budem stíhat ty vidle. A na to se fest těším. Tam se to ukáže jakoby poprvé to auto, si myslím. No a další věc mi čeká stěhování tady odsaď. Ale to si řekneme asi bližší info, možná asi až na nové dílně, protože to bude celkem brzo. Takže tak. Takže auto jede, je to dobré. Ještě doladit a naladit. A doufat, že se nic nevysere. Tak se zatím měj a čau.